Jo, už to ví. Dívej se na ně, jak běží, ty vole, dívej se na ně. Juhu, juhu. Juhu. A tady je opozdilec. No pojď si, pojď si. Juhu. Večeře. To nevím. Všechno chutná jinak, no. Moc zimy nejedou maliny a kopřivy, no. No a bodlaky. Ha, ha, ha. Můžeme to zbalit, no, pomalu.